Ciao. Dneska je 11.7. Krásný datum mimochodem. Wow, úplně. Jednak je to devítkový den, zakončovací a jednak má to sílu prostě, ta jedenáctka. Ty dvě jedničky vedle sebe, tak to je nějaký jako nový start zase. A já jsem dneska v noci si tak trošku cestovala a byla v kontaktu s nějakýma bytostma, který si tady jako vyloženě hrajou. Tady na tom našem světě jsou tak strašně ve vysokých vibracích. Já jsem si myslela jako o sobě, jo, že jsem prostě v nějakých vysokých vibracích, ale když jsem viděla, co oni hrajou za hry, jak si to užívají. To je úplně bombice, jako to chci taky a hrozně se na to chci naladit. To bych si přála. Takže tady opravdu se jako začíná odehrávat vysoká hra. A jeden ten vlastně ten, ta bytost říkala, my to vůbec ani nikomu neříkáme. My to vůbec neříkáme jako tady nikomu, my to prostě hrajeme, my si tady hrajeme a my to vůbec nikomu neříkáme. Tak to je taková zpráva, že prostě nikomu nic nevysvětlovat, nikomu nic neříkat o tom, jaký si prostě já tady jedu vysoký vibrace, protože se člověk jako snižuje pořád dolů. A to i bytostně cítím, že opravdu se to tady všechno děje pro mě, veškerý dění kolem si tvořím a děje se tím pádem pro mě, aby se mohla přetvářet, ale vnitřně, znitra. To znamená, že věcem, který mi neslouží a i událostem a vůbec všemu, v čem se necítím dobře, tak prostě nedávám pozornost. Ale opravdu už znitra, jo? Že ne, že by už jsem mám opravdu nahraný ten program, že toto ne, jako co s tím? Tady, když tomu dám pozornost, tady, když budu odpovídat na nějakou otázku, která je úplně jakoby, že tam cítím ten záměr za tím, že prostě je to sundat, jo? A samozřejmě to všechno tvořím, že jo? Jsem toho všeho tvůrce. Tak aby mě to dotlačilo prostě do toho nitra. Je to úžasný, jsem to moc vděčná. Jsme opravdu tady tvůrci, opravdu tvůrci, vlastně to, co bylo a je úplně jedno, prostě to vůbec nemá společného s nic s tím, co bude. To, co bude, má společného s tím, čemu dám pozornost tady a teď, toto. Jo? Prostě vidím ty věci, jak je chci vidět a tak je tvořím. No a vůbec se v tom ne, jako už nebabrám v tom, co bylo a je. Je tady toto jenom. A toto je jenom transformace energie. Protože energie jsme, energie skrze nás proudí. A jsme prostě organické přijímače této energie. Skrze naši pozornost ji posíláme tam, to tvoříme. To je všechno. Jo. Skrze ty naše pohledy, skrze naše perspektivy, skrze naše přesvědčení. To, čemu věříme, to se nám prostě manifestuje. To je vždycky to, co koukáme, to, co hrajeme ty hry, to, co prostě se nám děje, jo, a zároveň jsme tím dějem, je vždycky výsledek našeho přesvědčení. A když si představíte prostě špičku ledovce a potom pod mořem ještě tu, jo, ten zbytek, to, co není vidět, tak to je jakoby to nahoře to, co vidíme, a to dole, to je naše podvědomí, tam jsou uloženy ty přesvědčení a ty programy, které ovládají to, co vidíme. Jsou v podvědomí. A je to tam z toho důvodu, protože bychom takhle tady furt museli řešit, co? Jo, furt by to člověk musel řešit. Takže ono to je opravdu dokonalé, je v podvědomí nahrané přesvědčení, které tvoří naši realitu, která má nějaký základní prostě nakódování a podle toho jede a jsou tady nějaký zákony vesmíru. A podle toho jedou, jo, ta celá, ten celek je prostě nakódovaný, naprosto dokonalé prostě, jo. A i třeba lidi kolem nás nám vždycky zazrcadlí to, co očekáváme, jo, ty naše přesvědčení, bez výjimky.
vždycky všichni nám ukážou to, co očekáváme. Jako výsledek našeho myšlení. Ale netřeba nad tím příliš přemýšlet, protože prostě je to dění samo, jo? Je to dokonalý celek, prostě je nás tady hodně, že jo? Těch perspektiv, nejenom lidi, zvířata, všechno, co je prostě, pravda je bod uprostřed toho všeho, uprostřed těch všech perspektiv. A všechno se to tady děje naprosto dokonale, jo, naprosto dokonale, jako jednovědomí, jedna energie, která se prostě zrcadlí, navzájem se na sebe kouká skrze všechny ty perspektivy a skrze, a všichni si to prostě navzájem hrajem, jo. A v tom podvědomí opravdu, tam jsou ty programy, které nám řídí ten život. A když si nějaký zvědomíme ten program, přesně vždycky v tu dokonalou božskou minutu a hodinu, a kdy prostě aha, tak ho můžeme přehrát vlastně v tom podvědomí neustálým opakováním. A teď už se to hodně jako na planetě zrychluje, že to už není potřeba tak, tak moc, jakoby nepotřebuje to už tolik času. Ale tam ta myšlenka, já nevím, těch 15-20 sekund prostě je, která už to spustí, protože tam přijde ten aha moment, aha, toto je můj program, aha, toto si přeprogramuju a tahle ta myšlenka přitáhne další myšlenku, skrze zákon přitažlivosti to přitáhne další. A všechny možný další synchronicity a vlastně se to stvoří, se ten program vlastně přeprogramuje přesně tak, tam, kdy má se přeprogramovat a přesně tak, jak má se přeprogramovat. Jo? A potom vlastně, když se to přeprogramuje za nějakou tu dobu, tak přijde další aha moment, aha, a už se člověk cítí. Už se člověk cítí a už se mu to nádherně prostě zrcadlí v realitě. V momentě, kdy to cítím, tak už to prostě žiju. Už to pocítím. Že to pocítím, že to tak je. Já jsem toho prostě absolutní tvůrce. Jsme tady prostě spolutvůrce. Všeho. A to vědomí nemá limity, jo? Ty přesvědčení nemají limity. Myslím, můžete nahrát opravdu cokoliv. A limitovat to může jedině zase jakoby ta mysl. Jedině prostě jeden sám, to může si sám sobě limitovat. Dalším přesvědčením. Nemá to limity prostě. Ale celá ta realita je prostě zaměřená na přesvědčeních. Že takhle to je. No tak to tak je. Bůh zná prostě jenom jedno slovo. Bůh jako vědomí jako jedno. A to je ano. A to je zelené. Ano, je to zelené. Tak se na tom prostě shodli všichni. Jo, je to zelené. Jo? Realita je souhlas. Souhlasím s tím, že to zelené ano. Jo? Když budete tvrdit, že tady je stromy zelený a zbytek vám bude tvrdit, že ne, tak máte smůlu, tak se blázen, že jo? Jo. Je to úžasné. Toto. Probouzení, hrozně mi to baví, fascinuje, miluju to a mám někdy pocit, že se mi z toho rozstřelí hlava a pak je to vždycky jako dobrý. Takže jako zhluboka u toho dýchat. Tak ahoj, mějte krásný jedenáctek, jedenáct dneska, jedenáctku krásnou si užijte, ahoj.